Takže ahoj, já vás opět zdravím z auta Záka, jmenuji se Michal. Ten, kdo mě sleduje, tak mě nejspíš už znáte. Ten, kdo mě nesleduje, tak budu rád, když začnete. Já jsem teďka kousek od Stuttgartu a jedu se podívat na auto, na dovoz na klíč pro mýho zákazníka. Měl jsem tady ještě vytipovaný jedno auto pro mýho zákazníka, zároveň i mýho sledujícího na YouTubeku. Už jsem se mu byl kouknout kousek za Chemnicem na Volvo. Volvo bylo super, super historie, protože bylo tuším po dvou majitelích a mělo slušný kilometry, servis jenom ve Volvu, protože pán dělal ve Volvu a měl doma dokonce i zvedák, takže auto jsme si mohli zvednout a pěkně jsem udělal fotky, vyprohlil jsem to ze spod. Takže jsme auto mohli i zvednout, ale prostě na tom autě bylo hodně vat. Sice auto bylo kolem 100 tisíc, zákazník požaduje auto něco kolem nějakých 150, 100 tisíc zhruba, tak nějaký rozmezí má. Ale nějak jsme se nedohodli, protože tam toho bylo moc, co bylo špatně. Takže jsme vyhlídli kousek tady cestou Mondeo MK4 po faceliftu, zákazník chce 2 litr. Tam byla nějaká cena okolo 140 tisíc. Kontaktoval jsem prodejce, samozřejmě auto nehavarovaný, nelakovaný. Já tady hubnu. Nehavarovaný, nelakovaný, ale skutečnost je jiná. V roce 2013, auto je rok výroby 2010, takže v roce 2013 oprava za 10 600 euro, takže víceméně totálečka. Když jsem to pak prodávajícímu poslal, že teda nemáme zájem, tak byl hrozně překvapený, že to nevěděl. Takže samozřejmě klasika, ale člověk musí být opatrný, prověřovat i takovýhle auta. Nicméně, teďka si možná řeknete, že vozím jenom takovýhle levný auta. Já vám de facto dovezu všechno, je mě to úplně jedno, jestli vám dovezu auto za 100 000 nebo za milion. Platíte mě furt stejně, neúčtuju si nějaký příplatky za dražší auta. A mám radost, když dovezu jak levný, dobrý auto. A teď mě pozdravil pán. Ahoj. Mám radost, když dovezu levný, pěkný auto. Mám radost, když dovezu dražší, pěkný auto. Prostě mám radost, když udělám vám, jako mým zákazníkům, radost a dovezu vám něco hezkýho. Nebo spíš auto hezký, ne něco. Jinak je vidíte za mnou. Je tady pole plný tulipánů. Že byste si chtěli někdo nasbírat tulipány. Víte, kam jet ke Stuttgartu. Určitě se to vyplatí, než když si dojdete u vás do květinky. Tak a já jedu na další auto, který už tady mám vybraný se zákazníkem, už to máme prověřený. Myslím si, že to bude trošku zajímavější než Mondeo a Volvo. Je to zrovna to dražší auto, tak pojďte se na to juknout. Tak už jsem tady, auto se jmenuje Linde Autowerk. A mají tady takovýhle Mercedesa, takovýhle Maserati, celkem pěkný auta. A já jedu konkrétně na tohohle GTIčkovýho osmičkovýho Golfa. Tak já už jsem ve spoustě videí to i říkal, já jsem tady teda dřív, mají od 9, je nějakých 8:45. Mám to radši sem přijet dřív, abych si auto prostě vyzkoušel studený, aby to přede mnou nikdo nestartoval. A druhá věc je ta, že nerad ty auta oblejzám, když tady nikdo u toho není, takže určitě tam teďka půjdu, jenom to jakoby okouknu, ale nebudu to projíždět měřákem, nebudu to různě špekulovat, koukat na to ze spod a různé věci a uvidíme pak, až přijde majitel nebo prodejce, jestli mě dovolí něco natáčet, když ne, tak určitě nějaký video pak udělám, až auto převezmu. A když jo, tak jedině dobře. Tak, já se jdu teda podívat na toho Golfika. Jestli tady už někdo je. Jo, už tam někdo sedí. Tak. Golfik je teda na internetu za 33 890, tady je 34 990, 38 tisíc, ne, to je to 2021. Už jsme si ho proklepávali v Čechách, měl by být dobrý. Já budu asi za prodávajícím. Tam něco ještě řeší.
Počku, tady asi bude díl stát podle tohohle prachu, ale ono, jelikož tady je kvále silnice, tak by se to asi dalo očekávat, že to bude zaprášený. Tak jo, necháme ho. Pan prodejce tam něco řeší. Takže to necháme dořešit a pak tam půjdu. A zadní brzdy už jsou, ty už dlouho stojí, ale obložení tam je. Lehká hranka na předních, ale jelikož jsou původní, 38 tisících už by se to dalo očekávat, gumy jsou samozřejmě původní, 2021, asi už jsem to říkal. Tak. Z téhle strany, jak auto zatím vypadá hezky, není nikde doškrábaný, málem jsem řekl to zprostý slovo. Levinka. A nevěla žádná bouračka, žádná oprava. Proklepávali jsme to i ve Volkswagenu, byl tam dělaný servis na nějakých 26 tisících. Teď má 38 tisíc, určitě bych ho nechal udělat, kortu takového motoru. Aby prostě tam nebyl nějaký ten jejich long life servis. Vlastně mi malinko zdá tenhle bok, že je jakoby víc pomerančovej teda. To už flákají tolik ty laky, anebo to bylo lakovaný, to změřím. Tady to je taky. Takže nejspíš by to mělo být originál, ale uvidím, až to proměřím. Auto je teda zaprášený, což se mi moc nelíbí. Uvidím, jestli domluvím tady nějaký oplach. Bych viděl pořádně, jestli tam nejsou nějaký dílíčky. Zkusím domluvit samozřejmě hever. Motor vypadá suchý, převodovka taky. Jsou mírně světý vnitřky těch gum předních, jestli to je vidět na tom záběru, ale to může být prostě tím nastavením toho auta. Ještě se pojďám dozadu, jestli někdo nepřihazoval ze zadu dopředu. To vypadá taky možná vzadu. Takhle z dálky, pojďám se zblízka. Tak u těch novějších aut už tam přímo píšou datu nebo kód 2021, už to nepíšou jenom jedničku, aby to nemátlo. Tady vypadá hezky, na ty kilometry si myslím, že by to mělo být hezký. Teda ze spod, vejfuky, čistý. Jo, to se mi jenom zdálo, že ty zadní gumy jsou v pohodě. Tenhle vejfuk je taky dobrý. Čistý, guma taky dobrá. No, ze spod to vypadá pěkně. Tak jo, takže já to jdu domluvit. Suzí klíče a proměřák laku. Tadyhle jenom je nějaká gumový těsněníčko kolem toho světla. Určitě se soustředím na to, aby to světlo nebylo sundávaný teda. Musím se určitě soustředit i na ten svítící LED proužek.
samozřejmě už pak není levná záležitost. Tady to není to těsnění vylezlý. Ale ještě se pám jednou, jestli tam je to gumový to celý. Aha. Tak tady si myslím, že bude nějaký problém. Tady je to gumový těsnění ukončené někde tady a je víc zalezlý. Když se na to podíváte. Jo, tadyhle je vidět, tady už vidět není. Teďka na ty druhý straně, tadyhle je malinký takový nespas ty kapoty. Tady už to je lepší, ale tady je to těsnění víc vidět. Sice je tady taky ukončený, ale není tak zalezlý. Tam se na to musím soustředit, co se tam s tím dělalo. Co se tam s tím dělalo tady na té straně. Tak jo, tak já jdu pro klíče, jdu to proměřit. Odevřu kapotu a mrknu na to, co se tam dělo. Tak tady vám natočím, zjistil jsem, že tady je lehce odchlíplej lak na tom předním nárazníku, na té levé straně. A jsou povolovaný tyhle ty hvězdičky, vlastně to drží podběh. Hlavně tady u ty to je vidět. Ale spíš tady jde o tenhle ten lak, že tady je odchlíplej, že ten nárazník byl sundávaný. Ale teďka musím zjistit proč. Tadyhle bych řekl, že je trošku vada vlaku. To asi nebude vidět na kameře. Ještě jsem si to neměřil, takže to půjdu změřit, jestli byl opravdu lakovaný ten blatník, anebo jestli to je vada normálně z výroby. Tadyhle je trošičku takový jak prach zalakovaný, ale to nevím, jestli bude vidět. Takže klíče jsou dva, klavírový les, tady ten už je teda domordovaný. A teď mě trošku zaráží, já jsem si to má bezklíčkový stůl. Ještě uvidíme, jestli to nějak nespamatuje. Abych jim tady neojemnul a tohle. Ještě si dojdu pak pro baterku, jak s tím potřeboval hlavně vyjet. Z toho malého místa. Interiér ty osmičky je prostě pecka, to už je prostě futuristický. Jen tohle z toho, ten volič převodovky, pedály to má stejný jako já v Superbu. Koncert, no. Ovládače na okýnka taky. Si možná sundám ty brejle, protože ono jak mě do toho hrozně svítí to sluníčko. Ještě je potřeba se soustředit i na stropnice u aut. Tadyhle na to se teda musím zaměřit, co to je, proč to tam je, proč je ta stropnice tady špinová, tyjo. To se na to ještě mrknu pořádně, jinak teda sedačka dobrý, ještě je dobrý se taky zaměřovat na ty švy, jestli to fakt je originál, protože nedej bože někdy, i když u tady toho by to nebyl ten případ, protože tady všecko je originál, šrouby nepovolovaný. A kdyby to dostalo prdu na bok, tak jsou schopný prostě dát nový airbag a sedačku nechat zašít. Takže já se domluvím na motor. No, já to tuším, že osmička nemá spěry, tyjo. Auto v hodnotě přes milion nový a nemá to spěru. Má to takovou letičku, jak někde v nějaký Felicit. Já si musím teda odložit. Dát si tam tyčku. Dneska tady nemám pomocníka žádnýho. No a máme to. Drží nám kapota. To je fakt hrozný, tyjo. Kam se to podělo? Ten svět spíš kam spěje. Tak já si skočím pro baterku, abych to pořádně ohlídl, jinak tady běhala nějaká kuna, jak je vidět. Tady jsou trošku chloupky, tady vypadla to čalonění. Takže určitě se musím soustředit na veškerou elektroinstalaci, jestli to není někde pokousaný, překousaný. No a zarážející je i tohle.
Dějte z fabriky, jak vám to hezky nedostříknu. Ale ono teda, co jsem viděl ten lak, tak se není ničemu divit. Poté v pohodě, ta povolovaná není. Mě zajímalo, co se tam dělo s tím světlem. Šroubky od blatníku taky vypadají normálně originál. Ještě se soustředím na tyhle ty různé šroubky, které drží tu příčku u světla. Já si musím skočit pro tu baterku. Světlo je květen 2021, což by odpovídalo. Tady taky květen 2021. 24.05.2021 jsou obě, takže to je v pohodě. Tyhle je malinko, ale povolovaný, vidíte to? Povolovaný tenhle ten a tenhle není. Na ty masce. Tady je povolovaný. Takže to asi povolili jenom, aby... Otázka je taky ta, když ono tohle to má vlastně ledky všude. Jo, to je ledky všude, takže důvod k žárovkám tam nemají, aby to sundávali, to světlo. Nafotím to samozřejmě zákazníkovi, jdu si pro tu baterku, konečně furt to melu a ještě jsem to neudělal. Tak mě co nejvíc zajímá je ta levá strana u toho světla. Hlavně, ale jak je vidět ty šroubky, originál, co drží blatník. Jsou v pohodě. Tady konce ani kolem toho filtru, boxu, není povolovaný tamhle příčka. Taky originál. Nádobka. Tam teda se mi zdá, že je povolovaná ta matka kolem ty nádobky. Takže je možný, že to dostalo tadyhle ze spod něco na tu nádobku, ale já se nedostanu asi vůbec k tomu. Ale tadyhle je trošku vidět odštěpek na ty nádobce, že ji někdo tam buď to doloval, nebo tam dával nově a někde tadyhle o to štrejchnul. A zámek kapoty padá v pohodě. Chladič taky. A já se nedostanu ty nádobky na žádný štítek, tam byl určitě někde ze spod. Ale je možný, že třeba... Ale nikde to zapsané jako v servise nebylo, jestli třeba ta nádobka netekla, nebo něco špatně tam na ní nebylo, nebo třeba motorek neměnili na ostřikovač. No každopádně jdu dál. Šroub na baterku vypadá taky v pohodě. Hrnec, všechno v pohodě samozřejmě, to už bylo hodně špatný. Tohle ten nejtek, originál. Jak tadyhle vlastně ten nosník, to všechno je origo. Tady určitě někdo dělal něco s tou nádobkou, že ji asi nejspíš vyndávali kvůli něčemu a kvůli tomu možná si cukli trošku s tím světlem, když tady ten držák zase úplně nevypadá povolený. Ale to se jim mohlo pojist, ale tenhle ten je určitě povolovaný, to je vidět. Tady už to povolovaný není. A je tady trošku víc zajetý tohle to těsněji, no, na to světlo. Že prostě podle mě, jak to tam... Jo, tadyhle je ta furt ta gumička. Takže tady určitě sundávali, je možný, že třeba jenom odchlipávali vlastně ten nárazník, aby se dostali líp k ty nádobce. Tak podívám pořádně ze spod. Ještě se musím zkusit, jestli vůbec stříká, jestli tam není vyteklá kapalina. Takže tadyhle je to trošku vlhký. Se líznu, doufám, že se tam na to nevyčurala kočka. Ne, je to voda. Tak to je dobrý, to jsem rád. Trošku teda, jak vidíte, ty světý vnitřní hrany gum. Je předu na obou stranách. Vzadu to je v pohodě.
Jak se na to nevypojím ze spesta nebo měněný nějaký ramen. Tak a takhle, když se podívám sem, tak tady vidíte krásně napěněný lak. Nevím, jestli mě to zaostří. Tady je napěněný takhle lak na tom blatníku před ním. Takže celkem začínám být v šoku, protože když se podíváte tady, jak je napěněný, mi to asi nezaostří. Pravej přední blatník ze spod ukáplej, napěněná čirá vrstva laku. Tadyhle. Já jsem u zadního lemu opět napěněný čirej lak. Kvalita FAV už je úplně někde jinde, koukám. Teď otázka, jestli to polejvali ještě ve fabrice znovu celý, kvůli nějaký vadě. Nebo jestli tohle je prostě originál. Kdo má osmičkového Golfa, tak mě může poučit. Tak já mám klíče od Golfa, prodávající je skvělej. Opět dobrá zkušenost, jak jsem minule říkal v Berlíně. Byla super zkušenost s prodávajícím. Tak, tam je to záru ukazovalo trošku nižší hodnotu. 130, ale střecha je tak nějakých 140, 135. Tak, teďka tenhle blatník. Co se dělo tady na tom levém předním blatníku? 140, 120, tam je i trošku míň. To vypadá, jestli ho třeba někdo jenom neleštil. 140 má střecha. Kapota má taky 143. 133, takže to je vhodně. Ještě tam je ta strana. Jak mám tady krásný počasí, takže na to auto perfektně vidím. Až na to, že je teda zaprášený. Ale i ty přední blatníky tam v těch špičkách. Tady ukazuje nám trošku víc. Dobrý, ono jde o to, jakým úhlem se ta měříčka dá. 130. Taky 130 plus minus. Ono je vidět, i trošku tam jsou na tom autě vlastně ty kruhy po tom leštění, takže ho určitě někdo přelíznul a ono pak někde, když se víc přitlačí na tu leštičku, tak je tam míň toho laku a už to ukazuje trošičku menší hodnotu. Ten sloupek, to je fakt zasraný, to je hrozný. Tak, výko kufru, 160. Trošku je takový škrábanečky tady, to musím nafotit zákazníkovi. Ještě by to sneslo nějaký přeleštění. Kufr má těch 140. Vždycky proměřuju různý takový místa, kde by to mohlo být třeba jenom lehce do rozstřiku. Jo. Je dobrý se soustředit i na Prahy, ještě pak zevnitř to proměříme. Někdy to může být někdy ťuklý třeba ze spod jenom na práh, pak se to lákne dovnitř, tady se může udělat nějaký rozstřik. I takhle ty spodky těch blatníků je dobrý proměřovat. Ještě na druhou stranu. Mercedes má nádhernou barvu. Esko. A perle černá. No, vidíte. Tak tady. Jo, 133, on to chvilku musí srovnat. Ale tady 118 zrovna v tom místě. Málo asi zaláklý, ale jelikož jsem viděl ty nabublinkovatý, tu vrchní vrstvu a bublinkovatou, tak teda takovýhle auta jsem z toho v šoku. Jak to ty osmičkový Golfy už flákají. Ono i jenom okem, když se podíváte, tak je to prostě takový už z výroby pomeranč, no. Ale má to prostě 120,
730 mikronů hodnoty. Tak, podíváme se na olej. Důležitá věc, jo, je tam hodně. Vypadá pěkně čistý. 38 tisíc, na je to na 26, byl teda měněný. Tak, při startu lehce zarachtali rozvody. Auto tady stojí nějakou dobu, takže to by asi bylo v rámci meze. Jinak tam nic nesvítí, z toho 55 km jest, tak to je hustý. Opět. Můžu si s tím trošku povědu. A ty brzdy, to je hrozný. Uvidíme, jestli se to rozbrzdí za jízdy. Ten volič je super. Už u mě stojí, takže nevím, co vám můžu všechno natočit, jo? Takže se omlouvám, pokud to nějakým způsobem padne. Podívejte se, jak za mnou chodí, jak mlsnej vlčák. To jsem ho zakřik. Vlčák je pryč. Asi mu byla zima, podívejte se na ten kokpit. Jako je to fakt pecka to auto, jo? Jako oproti sedmičce, ta osmička, to je nebe a dudy. Sice teda kvalitou si myslím, že to je hůř. Nebo spíš je to takový vošuntělý, ale ošizený. Jo, tam prostě ta tyčka pod kapotou, pak tam je jako plastový krycí, místo plechu tam je plast, to nevím, jestli zrovna takovýhle auto je dobrý. Jestli se to časem prostě tam nějak neupadne tím horkem. Ještě mrknu na různý zákoutí, jestli to není někde vyplavený, takhle je trošku odezlá ta tyč zřízení, což bych asi neviděl jako problém. Ale hlavně všude prolíst tyhle ty útroby, sedačka, květen 2021, dobrý, ale různý tyhle ty zákoutí, motor už nám krásně spadnul, otáčky. Ještě to pak všechno projdu, diagnostikou projedu. Jo, jinak jak vidíte, nevohmataný. Zádu to vypadá pěkně, ještě dobrý se soci na Isofixy, teď bývají doškrábaný, to vidím už podle sebe. Prostě člověk má rodinu, tomu se nevyhne. Tadyhle to je taky dobrý. Sedačky jsou nevokopaný, blbě mě tady svítí do tohoto sluníčko. Ještě mrknu schválně na koberce. V Čechách vyrobený. Jo, tady máte vzadu možnost nabít už USB-Cčkem. Se to dál. To má elektrický kufr. Tyhle to nemá elektrický kufr. Tak to je hustý. Tadyhle je teda ta nákladová hranka oškrábaná. Takže určitě v tom někdo něco vozil, proto možná nám to přeplo brblavější režim. Asi klapka. Nechápu proč teď teda. A tadyhle už máme stopy poleštění. Ale jinak tyhle ty pantíky, všecko to vypadá v pohodě. Jinak všeobecně ty Golfy mají prostě malý kufr, tak jak vidíte, tady prostě nic není. Já nahlídnu jenom kam můžu. Ještě pod to pořádně pak vlezu. Takhle to šlo nějak lehce, tam už někdo asi koukal. Ale pro mladýho klučinu ideální auto. Tak, ještě se zkusím nějak dostat sem. Do těch útrop ty příčky, ale já se tam prostě tam vlezu pořádně pod to. Ještě. Pán na mě bude asi koukat jako na blázna, ale tady to je všecko v pohodě. Tyhle ty matky, takový ty zvláštní, ty mám hrozně rád. Se nešikovně povolujou, ale nejsou povolovaný. Žádnou pecku to nedostalo. Tlumič 2021. Tamhle na rameni vidíte fixou vyznačený bod dotažení. Ještě na druhou stranu. Tyhle tady čouní ten wave do huby. Fuj. Ale dobrý. Dobrý. Tenhle plech. Taky 2021. Do
Špičák to vzdál, asi vidí, že to není na chvilku. Jak si myslí, asi, že přijedeme, koupíme auto za 34 tisíc euro a pojedeme. Ptal jsem se na ten povolovaný šroubek, nic nevěděl, krčel ramenama. Ta guma, tady někdo seděl vzadu. Kdo by to byl řek? Krčel ramínkama a říkal, že guma je z myčky. Což ten lak je takový vymyčkovaný, jo. Ale nevím, nevím. Co si o tom myslí? Tam určitě bylo něco s tou nádobkou. Jinak to auto si tak přidává otáčky, začne to vždycky brblat do vejfuku. Tak, taky šroubky, všecko originál. Vepředu je to taky všecko originál, nepovolovaný, co zrcátka dobrý, nikdy nesundávaný. Ještě mrkneme tadyhle takhle pod tu pahutku. Koberce opět z Čech, takže řádná kvalita. Jinak už to má i vepředu Isofixy, což mě u spousty aut chybí. A je to skvělý, že přišli na to taky to dávat dopředu. Dáme si, jestli tady máme něco k tomu. Je tam německý návod, to je celý. Serviska už je digitální. A máme tady jako bonus. Hele, euro 20 na tulipány. Tam bylo myslím 50 centů, že si můžete natrhat, jsem pak koukal. Že pak zajedem na tulipány. Tak. Kvalita stříkání VW8. Golf 8, pomeranč, ale tak tady by se to ještě dalo chápat. Důležitý je kontrol i těch hran všeho. Někdy to opravdu ty lakírníci zvládnou udělat fakt perfektně, že tam ten měříčka to sotva pozná. Ale tady ty hrany už prostě nikdo nerozstříkne, to by musel dělat až pod gumu. Tady si myslím u tohle auta, že to je zbytečný to sundávat. Ještě bych se rád dostal k těm světlům, ale tady se taky nedostane. Se podíval na datumovku. Ale zadek vypadá úplně v pohodě, mě spíš nervózně ten předek, ta nádobka. Tady jsou vidět ty škrábanečky. Ale je to prostě na umítě a na leštění jako to auto prostě. Ale jako není to úplně, že bych byl pro, aby se to fakt rozleštilo. Ale je to na leštění. Ono ty šedivý barvy, když vyjedete umytej na sluníčko, tak se to ztratí, ale abych si to prostě rozleštil. Tady to máme taky všecko rigož. Tak za mě určitě, když tam nebude nic zásadního, ještě při projížce a diagnostice, tak si myslím, že to klapne a zákazník mladý klučina bude z toho mít radost, protože má narosky, jak jsem poznal. 28. tuším. Takže mu uděláme dárek takový. Sice teda si ho musí zaplatit sám, ale bude mít dárek. Tak já vám tady ještě natočím ten infotainment. Ještě bych tam potřeboval na servisy v pohodě. Jasně, takže olej za 3100 km, což stejně doporučuji si ho udělat. Mi v pohodě 250 km díky. Vlastně to už jsou pak různý nastavení, ale pro nás je nejsměrodatnější. Tady máme nějaký, vlastně to jsou otevřený klíče, že nebyly nalezený. Měl jsem v kapse, mám bodejť. Nádrž prázdná. Tak já jdu ještě zkusit různý hejblátka. No tak tohle je taky hustý, teda co to je. To je jako, to je tohle to za čínské vejmysl, to jo. Takže já jdu vymyslet různý hejblátka, ještě to jdu projet diagnostikou, pojedem to projet, pak to projedu znovu diagnostikou po projížce. Myslím si, že by to mohlo klapnout. Dobíjecí, bez kabelová dobíječka na telefon. Zkusím to ještě zrovna s telefonem tam dát. Projdu ještě pořádně ten strop, proč
ale jelikož tam je doškrábaný to zadní víko kufru, tak si myslím, že tam někdo něco vozil. A tam je ta hrana vzadu, to je všechno v pohodě, to vyložené jenom tady špina, takže to stačí jenom vyčistit vlhčeným ubrouskem, ale nebo ubrouskem ne, to by se asi víc ještě tam opatlalo a prostě nějakým vlhčeným přípravkem. Ještě to má vyhřívaný volant, superová věcička. Tak, ještě ho zapnu pořádně. Tyto mačkání je taky takový divoký. Slyšíte to? Takže mě to mělo zůstat za rok v ruce, tyjo. Adapťák zkusíme, všechny asistenty zkusíme. Zajímavý přepínání světel, ale nechtěl bych to teda udržovat. To je masakr. To samý tyhle s těma módama, sport, individuál, teďka tam je sport, zkusíme za jízdy, já nevím, jestli to má klapky nebo nemá, ale v popisu byl jenom standardní výfuk, to uvidíme, jestli se něco změní za jízdy. Tak jak vidíte přímo na hraně, je to opět nabublanej ten vrchní bezbarvej lach, to by se člověk normálně z toho fakt poblil. Auto za takový tolik peněz, pak to budete prodávat za, já nevím, třeba 10 let. Každý vám to bude omlacovat o hubu, že to bylo lakované. Ale určitě se podělím rád o zkušenosti, napište to do komentářů, jestli máte osmičkovýho Golfa, jestli to máte to samý, nebo jestli to fakt jenom polili ve fabrice ještě bezbarvým lakem a takhle to hnusně vypadá. Jinak motor jde pěkně. Tady asi si myslím není co řešit, jak jsem říkal, tam lehce zarachtali rozvody při startu, ale to je prakticky těch motorů normální, ale hnedka to stichlo. Měkčenej plast, guma a tohle, to mě dostává. Tady je plast, hnedka za vejkupem je plast. Tak si pak povíme za pár let, co to udělá a když to ulítne, tak vám asi schoří jednotka ABS. Jinak tadyhle kabelový svazek vyrobený v listopadu 2019. Tak na co ještě potřeba se soustředit, je na Prahy, jestli se to někde nevyválelo. Ale tady ty Prahy vypadají hezky, není to nikde domordovaný ani od zvedáku, ani není ta gumová ochrana pryč. Většinou to bývá vloupaný, začnou tam ty auta reznout. Ale proč vám to ukazuju, trošku mě znervoznilo na ty pravý straně, nevím jestli to tadyhle je vidět, tady to vypadá relativně dobře, když tady to lehce je vylezlý, malinko jenom. Toto je tou kvalitou toho auta opět, ale teď jak mě tady na to svítí sluníčko, to krásně vidím, že tohle není úplně svícovaný, jako úplně jo, tady už to je dobrý, ale tadyhle ten, je tam trošičku jako cítit větší ten přechod, takže kvůli tomu se teďka soustředím, ale tady to vypadá všechno v pohodě, nepovolovaný. Tady taky to nevypadá, že by to bylo někde opravovaný, to je všechno originál. To samý šroubky na podběhách, to je origoš. Není to orezí, že to nebylo povolovaný, ani jakože s trošku jakoby prostě stejně tu hvězdičku, když povolíte, tak to nepovolíte tak, aby to nebylo poznat, jo. Takže většinou ten vlastně šestihrán tam stejně trošičku jakoby se sklouzne a je to vidět, jo. Ale tady to není, ale tohle to prostě to asi zase opět zvýrobit, jo. Jo, malinko to je vidět, takhle, takový, jakoby je tam trošku jakoby přechod, já nevím, půl milimetru asi ani ne, ale prostě všimnu si toho, jo. A vypadá to, že už to je prostě zvýrobitou kvalitou toho auta, no. Osmičkovýho Golfa. Tady to je taky, jo, trošku jako je přechod. Ono to teda i podle ty kapoty, jak se mi to tady nezdálo, tady je teda trošku víc spadlá, to je pravda, než tady, ale taky tady je spadlá. Ale prostě povolovaný to nebylo, to jste viděli sami. Jo, tady už to je dobrý. Tam to je dobrý a tady to relativně, no, taky to tam je, když se vystoupí, ale míň.
Ale na té levé straně, ale prostě tam ty blatníky, to je všechno originál a stejně. To je takhle divoce nespasovaný. Je fakt nádherný počasí, no teda trošku je vidět i ten zadní nárazník, že je víc utopený. Tadyhle to je takový jako víc utopenější. Tady je taky ten nárazník prostě víc utopený. Ale možná, že už jsem až moc velký detailista. Prostě kupuju to, jako kdybych to kupoval pro sebe a čeho si všímám, no. Co by mě na tom autě jakože relativně vadilo, je možná, že spousta lidem to vadit nebude, ale tyhle lehce nějaký škrábaneček na rozleštění. No, každopádně to auto teda je oprášený. Zkoušel jsem, jestli je možný s tím zajet někam teda do myčky, když tohle se teda je z myčky. Řekně, že myčka je daleko, že na to nemá čas. Takže teďka budu muset spolehnout se jenom na sebe. Každopádně kroupy nevidím. Je na to fakt hezky teďka vidět, že na to svítí to sluníčko, což jsem rád, že jsem se děsil to, aby nepršelo. A je vidět prostě, jsou vidět tam ty vlásečnice v tom laku, takže ten lak je potřeba celý komplet rozleštit. To je jako každopádně. Ale za mě jinak jako hezký auto. Když teda jakoby tou kvalitou jsem takový trošku znepucen, v formě toho spasování, ve formě toho lakování tím bezbarvým lakem, ale asi bych se jako dokázal cestovat, to zase jako jo. Oproti sedmice to je skok, to každopádně. Já ještě chodím furt dokola kolem toho auta, čeho si všimnu. Ještě prolezu pak pořádně všechny ty podběhy, abych se podíval. Tamhle je trošku vidět seklá ta ochrana toho tlumiče. To taky nechápu, jak se mohlo povíst, jestli to opravdu dokáže udělat kámen tohle. No, chci to dát někam na hever. Ještě na to mrknu ze spod, jestli mě to dovolí. Že se dopojím na druhou stranu, jak tam vypadá ta prachovka na ten tlumič. Tady to vypadá dobře. Ještě se soustředím pořádně na ty šroubky na těch podběhách. Lakovaný brzdíče Horigoš GTI, že vám odpadá prácička s čištěním brzdičů na léto a natíráním. Možná mě musí být asi srandu, ale to se nesmíte nechat odradit. Jemu to je jedno, on to chce prodat. Já chci udělat zákazníkovi radost, že mu dovezu pěkný auto. A vypadá to dobře, jestli tohle může udělat kamínek, jako asi jo. Takhle. A nebo jestli třeba něco nechytí, ale to zase něco chytli do gumy, to asi ne. Hele, jasný. Tady je vražený nějaký ten šroubek. No, tak to radši nebudeme na to ani šahat. Na tu projížďku bychom měli s prázdným kolem. Určitě je dobrý se soustředit i na gumy. Na gumy jsem se sice soustředil, ale jestli nejsou oskákaný. Protože co si budeme povídat, auto má je to 38 000, nesetkávám se s tím, ale člověk nikdy neví. A to vypadá dobře, tlumič je to samý, už jsem zažil oktávky, která mě to 40 000 a byly vyteklý. Kotouče je potřeba teda rozbrzdit. Je to fakt škoda, že tady dlouho stálo. Doufám, že se rozbrzdí, že nebudou kopat. Protože to by byla investice další. Auta brzdy potřebujete. Tak, já to tady nechám schválně brblat,
se to nejvíc ohřál, ohřeje se to až za jízdy. Ještě se dosoustředí tadyhle nahoru na osekanou hranu, jestli není od kamínků. Není, vypadá to dobře. Okno taky. Sklo, okno máme doma baráku. Nějaký lehký kamínky tady jsou. Tadyhle je takový blbej dublik. Ale není to jako rozprasklý, je to fakt jenom odseklý. Si to auto si užívalo rychlost, no. Tak muselo to dostat někde nějakou od kamínku drbu. Tadyhle na nárazníku je trošku vidět. Tadyhle taky. Tak, proužek co? Tadyhle ten svítí. Tohle se se rozsvítí se světlama. Už tam vlčák tam už ošlapuje. Světla dobrý. Proužek nám svítí. Třeba vyzkoušet všechny světla, není to pak sranda měnit ledkový světla. Takže já zkusím mlhy, výstražný, jako na technický. Ještě tam prdnem dálky, jestli nám to půjde. Přední mlhy už to má takhle tady ve světle. Ještě se soustředí na interkolér. Je trošičku už jakoby omačkaný od toho vzduchu, od kamínku, od toho bordelu z dálnice, ze silnice. Děravej nejný snad doufám, to uvidíme za jízdy a na diagnostice. Ještě jak vypadá chladič klimy. Tadyhle vidíme, jak je trošku, vidíte, je trošičku tadyhle ohlej. Takže to není jen tak, tam se něco muselo dostat. A určitě to tam něco muselo vohnout, takže buď to, jelikož tady jsou hrozně velký tyhle plástve, tak to vzalo, nebo nasálo to ptáka třeba, to je možný, nebo nějaký větší kus něčeho, ale chlupy nebo nic tam nevidím, takže já se ještě soustředím pořádně na ten předek. Tamhle máme trošku jet chladič. Ale datumovku tam nevidím. Štítek, já se musím dostat tím telefonem. Není tam datumovka. Datumovku tam nevidím, ale ještě zkusím se podívat pořádně na tyhle šroubky všechny. Drží nárazník. Si tam za první jsou všechny. Samozřejmě kryt od motoru byl povolovaný, protože byl měněný olej na tom autě někdy už. Že ten je tady. A tadyhle to drží nárazník. A ten je vidět taky, že je povolovaný. Tam to trošku zaostřím, ono to nejde moc. Ale je orezlej. Protože dostává to zabrat od různých vlivů ze silnice, ale i tak by to nemělo být takhle jako že orezy od toho povolování. Takže tady podle mě sundávali určitě. Tamhle vidím štítek. Tamhle vidím štítek s QR kódem. Taky tam vidím tu ratunovku. Takže zadní světla, svítí to všecko, mlhovka, ještě zkusím pak zpátečku. Hlavně světla by svítily. Na brzdu mu pak řeknu, ať mě šlápne. Ještě ten chladič, no, tam jsem prostě nenašel datumovku. Zkusíme se ještě pořádně podívat teda do toho motoru. Já už to tadyhle povypínám. Dáme to na denní. Už se ještě mrknou pořádně do motoru. Já tady ještě prolezám veškerý tyhle ty šroubky okolo světel, okolo zámku, kapoty. To vypadá všecko originál, až prostě na tenhle ten, který mě hrozně dráždí. Ale tenhle nad tím už je zas v pohodě. Tenhle sem taky je v pohodě. Na druhé straně na světle taky. Tu samý zámek.
samý zámek kapoty, to je všecko originál. Ale co se tam teda dělo, co se tam dělo s tím chladičem a s tou nádobkou, to mě je záhada. Jinak koukám ještě samozřejmě na hadice, to si není prosáklá, nedej bože. To pořádně to všecko prohlížím. Ono v těch videích není všecko vidět, protože prostě všecko se to natočit nedá. Ale mě, když se natáčí, tak se na to auto moc nesoustředím. Jo. Takže se snažím prostě dát se jenom takové nějaké úryvky, ale pak samozřejmě to auto tady třeba 3 hodiny oblížím a pak je z toho třeba půlhodinový video. Tak jenom byste si nemysleli, že prostě přijedu, řeknu jo, dobrý Golf, 8 GTIčko, prdna je to, je to nový auto, beru, nezajímá mě to, kluka by měl radost, nazdar. To, tak to prostě fakt není. Já se ještě pojám pod ten kryt, ten tam skoro nedrží. Jak vidíte, motor na ty kilometry samozřejmě odpovídá. Tadyhle je trošku posáklej pod olejovým filtrem, jak měnili už olej. Tadyhle to trošku rozbrinili, tento dolívacího hrdla. Tohle je taky masakr, tohle teda. To je blbost. Ach jo, hoši. Tak, já auto ještě jednou obcházím, zákazníku ho fotím. Ještě jsem si všiml, že pravý přední kolo je takhle škráblý. Je to škoda, protože to jsou ty leštěny zalakované kola a to se těžko opravuje. Ale jinak všechny kola jsou v pohodě. Samozřejmě, co si budeme povídat, no, k tomu prostě člověk přijde ani neví jak. Někde chce zaparkovat kortu toho pravýho obrubníku a vytočí kolo a je to hned. No. Jinak všechny kola jsou v pohodě, ostatní. Tak jdeme na projížďku. Tak, já jsem z projížďky zpátky jsme. Původně jsem se pojedu sám, mělo to být tak domluvený. Nakonec jsem nejel sám, takže bohužel projížďku jsem vám nenatočil. Ale jelikož auto nejspíš vemu pro zákazníka, tak třeba natočíme pak něco společného se zákazníkem. Já teda auta už pak sám doma s nima nejezdím. Když se to převáží, tak to převážím na odtahovce. Nejezdím s tím po ose. Takže můžete být v klidu, že ať si koupíte auto za 1 000 000 nebo za 100 000, vždycky pojede po odtahovce, dovezu ho k sobě domů na adresu uvedenou a maximálně tak zařídím ještě dovozovou technickou nebo i jenom technickou, když to má COC list a tím to končí. Pak se auto u mě převezmete, když na tom je potřeba dělat nějaký servis, jako jsem pánovi naposled dělal třeba na Insigny, brzdy, olej, filtry, tak samozřejmě logicky to auto musím projet. Ale není to tak, že bych s tím někde lítal, zkoušel maximálku, natáčel nějaký divočiny, to by se mně nelíbilo ani mě osobně u mých aut. Zrovna budu dávat Mustanga na geometrii a chci pak se projet s tím servisákem, protože prostě jsou to auta, které jako miluju a nechci je ničit. A to samé se snažím dělat i pro ty vaše auta, který si ode mě necháte dovíst. Takže projížďku domluvím pak případně s kupujícím, abychom natočili nějakou projížďku, až se v tom pojede projet. Jede hezky, je to takový trošku nemotorný nebo neposedný to auto, je to prostě malej hot hatch, jako říkají v Top Gearu, je to malej hot hatch. A oproti, já jsem říkal teďka třeba na Mustanga, je to prostě těžká velká kráva, ale jede to hezky na to, že to jakoby má nějakých 200, 211 kW, abych nekecal úplně, a jede to pěkně, má to zvuk hezký, nic se tam neprojevilo, brzdy se docela obrzdily, ošustily se, tvrdil mi, že to tady stojí 9 týdnů, což by teoreticky asi i souhlasilo. Údajný bývalý majitel si koupil právě zrovna Mustanga od něj černýho 2021. Samozřejmě 5 litr, 5000 na to za 55 000, říkal euro. Takže docela náhoda, ani jsem mu neříkal, že mám taky Mustanga, pak jsem mu ho musel ukázat, aby si nemyslel, že jsem nějaký klouček z Hradce, i když s těmhle vlasama už asi jako klouček nevypadám, který si prostě přijel a jede si sem projet svý ego v GTIčkovým Golfu. Tak, máme to načtený, jdu se na to mrknout.
Takže, ještě jsme to byli projet a teďka ještě koukám na tu kapotu. Moc se mi tam nelíbí tyhle ty věci. Jsou tady tyhle ty housenky. Jak to vidíte, otlačený. Nevím, jestli vám to zabere. Tady. Jako by to bylo od držáku. Jako kdyby si tam, kdyby si to tam upínali do lakovně, do toho. Do držáku, jo, ale ono paradoxně to nevypadá, že by to bylo opravdu povolovaný. I ta tloušťka laků je stejná jako střecha, ale když se podíváme na fotky, což je docela dobrý fígl na to, že když se podíváte na fotky v telefonu, tak ta kapota je trošku tmavší než zbytek auta. A nevím, z jakého důvodu to je teda. Protože střecha, tam žádná hranka není. By byla lakovaná s tím i střecha. Takže jestli oni opravdu tam s tou kapotou už v té výrobě něco nevyváděli, že tyhle panty, to je všecko 2021. A necítím tady ani žádnou hranku. Takže jestli tohle je z výroby, oni si to tam držejí nějakýma přípravkama a takhle vám to, když to řeknu na férovku, vojebou, tak to už je hodně hustý. Ať je osmičkový Golf. No nic, já to jdu ještě přečíst jednou diagnostikou. Zavolám kupujícímu, všechno mu řeknu, pošlu mu všechny fotky a uvidíme, co na to řekne. Tadyhle je vidět trošičku vada vlaku, zalakovaná špína. Vidíte, jakou dňubku. Já jsem si proměřoval jsem si všechny tyhle ty sloupky. To všechno jsem si měřil a ono to opravdu je všecko originál. No jo, holty ve fabrice. Už to není, co to bývalo. Tady ještě drblej volant, lehce, ale je. Takže to všecko ještě nafotím zákazníkovi, aby měl informace, jak se patří. Tak, já jsem se dostal ještě ke štítkům ramenou. Ne, ke štítkům na ramenou. A je to 0206-2001, obě dvě ramena. A co jsem se bavil vlastně se zákazníkem, tak říkal, že tyhle ty Club Sporty, protože to je Club Sport Golf, přijímají udělaný jiný odklon vepředu, takže proto se vysížejí ty vnitřky gum. Takže Golfika máme zazálohovanýho. Zájemci jsem poslal asi 76 fotek. Podle fotek usoudil, že je to podle jeho představ. Nakonec vlastně jsme se dobrali k závěru takovému, že to byl jeden z cenově nejlevnějších osmičkový Golfu GTIček s nějakým slušným nájezdem, tenhle má 38 800 km, je to Club Sport. Tak a my tady máme novýho zájemce o Golfika. Asi by ho chtěl pán. Každopádně k pánovi bych viděl spíš, no jo, přijel Golfem, takže spíš možná tohle, než Club Sporta. Co tohle? To by asi šlo. Tak uděláme zrovna prohlídku pro německého důchodce. Tak já se budu zeptat. Takže Golfik je zazálohovaný. Myslím si, že fajnový auto. Hlavně zákazník má 28. dubna narozky, což jsem říkal už ve videu při oblíce, takže bude mít takový dáreček k narozkám.
Tak teď se bude čekat, až se zaplatí auto převodem, dal jsem zálohu a pak ho pojedu vyzvednout. Pak uvidíme, domluvíme se zákazníkem třeba na nějaký projížce nebo na nějakým videu, abych vám natočil zvenku, jak krásný zvuk to auto má a jak to hezky jede. To už pak nechám na zákazníkovi, jestli bude chtít dál prezentovat. No a nakonec ještě jsem vám zapomněl říct, že z vlčáka se nakonec vyklubalo hodný štěňátko, ve finále prodávající úplně super přístup, fakt super chlap. Měl tam teda samý pěkný auta, já jsem to tam všechno teda nestačil natočit a třeba to projdu, až pak pojedu vyzvednout Golfa, ale opravdu fajn přístup, můžu vřele doporučit. Říkal, že jeho syn dělá ve Fiatu, Jeepu, takže mu tam dohazuje auta, měl tam nějaký Jeepy, měl tam nějaký Maseraty. Super přístup opravdu, musím doporučovat. Pobavili jsme se, že byl teďka před 2 týdny, myslím, říkal, že byl dokonce i v Čechách s nějakýma sousedama, že jeli obytňákem, že teda vždycky byli 2-3 dny někde, kde teda byli, to jsem z něho nedostal, to moc nevěděl, ale prostě říkal, že jako Čechy má rád a původně to je Ital, nebo respektive rodiče má italský, ale že už jakoby se narodil v Německu. Díky. Takže fakt super, super přístup, opravdu jsem byl zas mile překvapený a poslední dobou ty přístupy stály za prd, když pominu Berlín, tam byl taky dobrý přístup, ale tohle z toho opravdu mě překvapilo. Po dlouhé době jsem mile spokojen a opravdu rád se tam vrátím pro Golfa, nebo vrátím, musím ho tam vyzvednout, ale když by se tam naskytlo něco pěkného, můžu samozřejmě dát odkaz na něj přímo a když byste někdo měl zájem o nějaký pěkný auto nebo i třeba nějaký jakože opravdu, kterých moc není těch aut, tak vám dám pak odkaz a můžete se k němu mrknout, co tam má zajímavý, doufám. No, na závěr ještě jenom taková psuvečka. Jak vidíte, jsem už doma v Hradci, prší, je tma. Je skoro 8 hodin večer, výjížděčka byla ráno, lehce před 2 ráno, takže jsem si dal, nebo v noci de facto, takže jsem si dneska dal takovou 18 hodinovečku a tohle jsem za dnešek najel, jak vidíte. Takže pro ty, kteří, nebo respektive jmenovitě iniciály pro jednoho člověka, o kterém vím, který si myslí, že je to jen o tom dojet do Německa pro auto, dovízt auto a to je celý a mít z toho peníze, tak opravdu tak to není. A nebo možná nejlíp ještě si je doma a všechno to řídit z domu, ale jak vidíte sami, já to z domu rozhodně neřídím, protože za dnešek jsem si dal 1350 km. A to jsem jel osobákem, takže jsem mohl nějakých 130, v Německu samozřejmě víc, ale na ten Stuttgart tam jsou většinou 120 i stovky někdy omezený, takže nejde to rychlejc a člověk se chce taky vrátit v pořádku domů. A ten, jestli neví, o kom mluvím, tak iniciály jsou JH. A jestli stále neví, o kom mluvím, tak ještě tohle možná napojí. Já vím, že všichni nejste takový, dokážete tu práci ocenit a ten, kdo tuhle tu práci dělá, tak ví moc dobře, o čem mluvím. A to je asi pro dnešek všechno. Já jsem rád, že jsem udělal dalšího člověka šťastným, že jsem mu sehnal krásného Golfa GTIčko 8. A už se těším, až mu ho dovezu a osobně předám. Teď se ještě podívám, stojí tady moje summer kára. Docela jsem se v Německu na těch dálnicích namlsal, ale tohle počasí dneska tady u nás, teda to mě docela odradilo, ale už se těším, až se z ní zas projedu. Takže ahoj a zdravím všechny příznivce aut z HK. Čau Michal. To není zdaleka všechno. Jak vidíte, za mnou začíná se rozednívat, je 5 hodin ráno, jsem na Rozvadově, vyrážel jsem asi ve 2 ráno z Hradce, a jedu vyzvednout Golfa, plus ještě přijedu do Mannheimu jednomu členovi z Hero Hero, jedu vyzvednout ještě Fiestu.
Tak ještě před nakládkou si auto obejdu, aby nebylo někde, nedej bože, drblí. Ještě kontroluju hlavně nárazníky, boky, lemy, kdyby to tady někde při parkování štrejchli, tak abychom to hned na místě vyřešili. Takže jakmile už auto bude naložený, je to všecko na mě. Tak, vypadá to dobře. Ještě kola projdeme. Pravý přední bylo už štrejchlý. Tuhle špína. Bylo, o tom zákazník ví. To je dobrý. Ještě se podám takhle ze spodu na ten spoiler. Je to špinavý, ale vypadá to ve stejném stavu, jako jsem to byl prohlížet. Ještě mrknem na střechu, kdyby náhodou nějaký hagelschaden tady proběhlo, to je právě všechno v pořádku. Se ještě pojďte na ty auta, co tady prodává. Kilometru při nakládce, tak to zůstane až k majiteli. Takže je 10:30, jsme v Praze, Krásavec je v Praze a ještě tak zhruba hoďka a půl k zákazníku, takže předávačka bude o půlnoci. Máme půlnoc, předáváme auto, noční auto jsem to nazval. Předávám novýmu hrdýmu majiteli dárek narozeninám, spokojenost. Maximální. Tak to jsem rád. Takže až bude den, tak natočte nějaký zvuk a to jasný. Přiřadíme to k videu.